Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 39, 35, 38, 11, 18, 41, 63, 56, 31, 46, 51, 13, 42, 8, 15, 65, 57, 25, 6 a číslo 44. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. Pět, devět, tři, sedm, nula a pět. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.